ráno. Tak teď jsme vyrazili z hotelu. Opět jsem večer nic netočil, byl jsem takový docela, ale tady jsme spali, tady v tom konaku u řeky. Docela v pohodě o to, on nebyl nejlevnější, ale tady ve městě nebyl žádný kemp. No, přijeli jsme zase až docela pozdě, takže už se nám nechtělo nic hledat. Potřebovali jsme sprchu, potřebovali jsme umýt motorky, protože byly totálně špinavý a čistá přeci jede líp, takže jsme je umyli. No a mě včera nejenom to dobíjení té navigace, takže to jsem dělal troubleshooting, no a naštěstí to byla jenom schválená pojistka, takže jsem vyměnil pojistku a večer jsme si dali večeři, dali jsme si 3 pivka, šli jsme do Hajánu. No a teďka máme 8:20 a z Kolnice teďka jedeme na benzínku ještě pro něco malého na snídani a vyrážíme teda směr Sarajevo. Dneska to Sarajevo zkusíme trošku objet bokem, protože když tam přijedeme, tak už bude šílený hit a zase má být nějakých 35 dneska. Takže se mu zkusíme trošku vyhnout a jet někde lesama a chceme dojít do toho vysoko na pyramidu a potom vlastně přes Sarajevo bychom se mohli vracet zítra ráno, když bude ještě takhle příjemná teplota, je 22 stupňů, takže to je ideální. Takže takový update. Maromik včera psal večer, že dojel do Mostaru, přespal na tom stejném místě, kde jsme byli a dneska pokračuje směr Chorvatsko. Nás si dá teda chvilku voraz na pláži a pak asi pofičí domů. To mi to líto, no. To je pecka. A teď se z toho výhledu poserem. To je bombice. To je velká parádička. Jak se to tu klikatí ta cesta, to je pecka. No a teď jsme ve 12 stech. Ještě bychom měli vyjet teoreticky trošku výš a dneska to pojede celou dobu takhle okolo těch 12 až 15 stovek, takže teoreticky by to měla být taková hezká rychlá cesta s pěknýma výhledama. Zase pasáček. Je prostě pecka. Není tohle nádhera. Tohle je ráj. Tohle je Bosna.
Žitkomír. No, to je úplně turistické centrum tady. Buďte hodní, my jsme taky hodní. Tady se najíme. Tady 100% zajdeme. Asi tam nebudu se pouštět s motorkou. Zbytečně. A je tady asfalt. To je docela valík. Se moc nezajímáme. A jeďte kluci. Může být docela legrace. Kurva, kolik jich tu je. Chce se tady nějaký vinaří ze zatáčky. Tak to už se blížíme, už jsme u Sarajeva. Tady tahle ta červená nahoru. Za chvilinku to bude tady. Tamhle už jsou vidět stožáry, tam je Mount Bělašnica, hora Bělašnica. A tam určitě chceme jet dneska. Ale až později, asi nepojedeme tady tou stranou, ale pojedeme vlastně po sjezdovkách. Jo, tady se příjemně ochladilo. Už je jenom 25 stupňů, krásný. A další. Hoši, kur... To jsou čpci do za s***ní, vole. Hej! Fakt! To jsou takový čáci. Pochu mě málem sundal, ty vole. Nejste tady sami, hovada. Jsme v civilizaci. Jako pěkný. Lyžařský středisko, no tam nahoru bychom potom chtěli vyjet teda.
nahoru potom pojedeme. Tady je vidět, že tady už jsou prostě prachy, no, že tady jsou turisti, všechno nový. Takže změna plánu, teď se odkloníme od Tetu. Vysoko, Bosna, vysoko. Vyhnout se dálnicím, jo, 52 km. To bylo vzdušnou čarou. Jak jdem? Jsem s tím OK. To celkem štreka. Takže jedeme do vysoko. Konečně pohled trošku na Sarajevo, moc to stejně není vidět. Tam z těch kopců na ně stříleli za války. Chudáky. Každopádně je 35 stupňů a mě se taví boty, taví se mi gumy, vaří se mi mozek, asi brzo umřu. Teďka musíme vyjet někam tam nahoru, teďka pojedeme ještě na ten olympijský hotel Igman a pak už to vezmeme nahoru na Bělašnici. Jsme tady, ale horší cestu si vybrat nemohl. No pojď, pojď, pojď. Ty vole, tam byl schod. Ty krása. Tak to je fakt masakr. Welcome to our hotel, sir.
poslední pohledy na hotel Igman. Nebo na to, co z něho zbylo. Teď to máme 7 km tamhle pod tu horu. A tam začne trošku obtížnější část. Uvidíme, jak moc trošku obtížnější bude. Já si myslím, že pojedeme po sjezdovce. Nahoru! Jonťo! Topka, trakce 3. Ty krávo, to je ale dobrý kopec. Ty vole. Ale to není tak hrozný. Trakce dobrá. A je v klidu. Teda zatím. Spoječka. Ty vole, tady už to trošku se staví. Se staví na zadní. Stav se na zadní. Ty p***. Jsem tu. Yes. První část za mnou. Ty krávo. Fuj. Bez hrábnutí pěkně. Šup a roztvaček. No, klídečku za jedna. Kadla. Tyhle, nic nevidím proti tomu slunku. Ale vůbec. To zdaleka nejsme nahoře. Okay, cool. Take care. Bye. Tak, poslední úsek. Za 2. Hop. Nevidím nic. Dobrý. Yes. To je krása. To je krása.
spinkat já. Viktor se posune tady do té minové díry. A teď si dáme vyštěrkané teplé vrcholové pivo. Tak na zdraví, zvládli jsme to.